Takže já vás vítám u nového vlogu. Ptali jste se mi hodně na vaření, co jim v přípravě mezi tréninkama a takhle, tak vám ukážu takové jednoduché jídlo, které si často celkem dělám. Je to krutí tortilla se zeleninou a mezi tím vás budu provázet různýma věcma, co se staly přes celý ten měsíc. Takže koukejte a sledujte. Maso jsme si očistili, nemusíme ho umývat, protože když to maso dáme na pánev, tak ta pánev zničí všechny ty bakterie. Takže ten, kdo měl maso předtím, před pánví, tak by vlastně úplně zbytečně. Takže očistili jsme, zbytky jsme dali tady mazlíčkovi. Tak. A vy se budete podívat, jak to vypadalo u mého partnera auto jako vlasy vřina. Jdeme popřát paní Slávce. A kde jsi nakupoval kytičku? Prosím tě, koupil jsem to v květinářství Anděl. Já to jsem utrhl. Utrhl jsem to na louce. Tak jaký byl vysvědčení? Samé jednička, jako vždycky. Všechno štěstíčka, zavička. Díky. Tak krásná, děkuju. Kam já jdám? Já nemám vás jdem dostupen do vody. To bude pecka. On se furt drbe. To se asi dělá tady, že? Ty laky. Hele, jo, to je speciální, aby tam nebyly žádné nečistoty, nebo aby mouchy tam nevlítly a tak. Tady může moucha prolítnout. Co? Že tady může moucha prolítnout. Tady budeš mít prostor, tady máš připravený blatník. A musíš plynule, hezky, vláčně. Jako když malý mažeš prdelku, víš? Jo. Vláčně. Jo, pejsky ty máš rád, viď? Mám rád pejsky. Nejvíc molinku. Jo, kouše? No. Fakt jo? Dřina. Bavilo mi to, ještě bude druhá vrstva. Ale vůbec jsem nevěděl, co jsem dělal, prostě jsem stříkal pistoli na nějaký kus auta. No, jak jako... Jako vysvětloval mi, jak to mám dělat, já jsem to neslyšel, protože tam učili tam jako různé větráky, takže jsem to prostě dělal podle sebe. Co to je za auto, Dave? To byl nějaký starší typ Ferrari. S tím bys jezdil, jo? Koupě na pohodu. Hlavně, že mi to dopraví z místa A do místa B. Teda z místa, no. Teď si to trošku namarinujeme, použijeme trošku oleje, neúplně, ať to máme úplně vodně nezdravé, ale tak trošičku, ať tam ta marináda potom klouže. Takže to zlehka zakápnu. Vezmu si tady kuřecí koření za 4,90 z Alberta. Stejně všechny chutnají stejně. A zasypu to pořádným kořením. Já to mám rád trošku víc. Kdo má rád míň, tak si dám míň. A pořádně to těma rukama nebát se toho. A rukama pěkně prohrávnout. Tak důležité je teda
pořádně si rozpálí pánev, kdyby se tam dalo i studena, tak to má se potom takové hnusné, dělá se to pomalu, takže pořádně rozpálit, já myslím, že to je dobrý, já tam radši nebudu. A teď já budu dělat 4 tortily, takže tam dám masa zhruba na 4 tortily od oka. Důležité je, aby se to maso udělalo pořádně, protože když se neudělá pořádně, mohli bychom to jít sírové a tam je potom riziko salmonely, takže fajn dávat bacha na to, ať to je pořádně celé uděláme. Mezi tím, co se dělá maso, tak si nakrájíme zeleninu. Ale to vypadá okurka. Rajčata. Jdeme krájet poslední zeleninu, je to ledový salát. Tortila bez ledového salátu není tortila, takže tu tam dáme, ale vždycky je důležité z toho salátu ten první list odchlipnout, protože můžou tam být různé bakterie, lidi na to šahali, že jo, bylo to někde různě na různých místech. Takže to máme prostě pryč a teď máme čisté zelí, teda salát a opláchneme si ho a nakrájíme si ho. Teď se do něj zakrojím. Vezmu si nějaký libovolný kus. Zhruba tolik na 4 tortily. Nasekám si to různě. On odpadává už sám, takže tenhle se krájí nejpříjemněji. Tak to jsem. Takže máme všechno přechystané tady hezky. Teďka si to pěkně nandáme, já začínám prvně masem, takže prvně si dám maso. No, zase ne úplně moc, abych to potom zabalil. Už tak jsem si dal moc, si myslím. Takhle podost tam, to tam naplácám. Dáme tam ledový salát. Jsem si zase říct zelí. Ledový salát. Trošku tady rajčat. Kdo chce hodně rajčat, dá si hodně rajčat, kdo chce malé rajčat, dá si malé rajčat. Je to na každém z vás. Tady trošku okurky, česnek a teďka to nejzabavnější, tu musíme splácat hromady, aby to drželo. Jo. To mi většinou nevychází, to mi většinou dělá Sára už tady tohle, ale popedám se s tím. Tak. Pak se pojďte podívat, jak jsme vrtali zrcadlo. Tak čau, mám tady pro vás vložku do květnového vlogu. Chci vám ukázat, jak se vrtá. Mám to teda poprvé v životě v ruce. Dan mi tady ukázal, jak se dělá jedna dírka, tak já jdu vyvrtat druhou, jak se nám to mi tu povede. Dan, ty mi když jak kontroluje opravdu mě, co dělá špatně. Tak pojď. Můžu? Pomalu, jo? Lehce. Stačí, ne? Zkusím tam moždinku. Kdo máš ty moždinky? Já bych to ještě tam dal. To už nejde vytáhnout. Je tady nějaký kus. Máš nahradní moždinky a možná. Jo, těch máme dost. Takže vezmu kladívko. Jasně, když to jde silou, tak ještě větší. Vezmu kladívko a tady ten takhle. Tak pojď. No jo. Ty vole, čistá práce. Ale vidíš to? Kdybyste někdo hledali hodně do toho manžela, tak můžete napsat. Tak jo. To. Dobrý. A teďka tam zašroubujem tady šroubek. Ha. Hotovo.
Tak teďka se uvidí, jestli se to udělali správně. Tak. Jsi dobrý. Můžeme dělat selfiečka na Instagram. A dobrý, Dave, se z toho tak bál, viď? Je to dobrý. Ještě musíme akorát umýt to. Tu tušku. Jo, to vygumuješ. Jak to vždycky drží. Jo. Nepropletali jsme to. Dobrý. Takže teďka zadám uklidit. To je taky důležité, že když se tam nedrželo. Když už tam nedržel ten vysavač při tom, držel si kameru, tak to tady musím dobytávat. Takže tortily jsme snědli, byli famózní jako vždycky, takže doufám, že si je taky připravíte a že si na nich pochutnáte stejně jako já. Mezitím se nám zbudila Stella, ta vás taky zdraví. Aby se mezi tím, pojďte podívat, jak to vypadalo v O2 Areně na poslední akci, kdy jsme se viděli. Byla to super akce, prodával jsem tam merch, koupili jste si ho spousta vás tam chtěl se mnou vyfotit, takže moc děkuju za ten váš zájem, pojďte se na to teda mrknout, jak to vypadalo. Je to dobrý fighter a jeden z nejlepších v České republice. Je silnej, rychlej, to na něm obdivuju. Tak já jsem dostal 100 000 korun od eSportu za nejlepší výkon večera minulého roku, takže já děkuju všem, co mi posílali hlasy, děkuju eSportu, děkuju Octagonu a děkuju Apollovi, protože bez něho by nebyl tak skvělý zápas. Hele, dnešní Octagon se mi líbil, už by to asi tu akci nepotřeboval vidět takovouhle znova. Líbilo se mi, že to bylo něco jiného a těšil jsem se na to, dopadlo to přesně, jak jsem zhruba nějak čekal až na některé zápasy. Poslední zápas přesně jsem věděl, že Vemola bude takhle tlačit. Ukončené to sice bylo předčasně, ale jako celkovou akci hodnotím kladně, líbilo se mi to, ale už bych takovou akci nepotřeboval vidět znovu. Octagon Underground nebo Clash, tak samozřejmě Clash of the Stars, protože tam jsou vždycky nějaké novinky a to se mi prostě líbí. Takže to bylo všechno, co se stalo v květnu. Další vlog vyjde na konci června, jako zase každý měsíc, takže koukejte, sledujte a těším se na vás. Mějte se hezky a ahoj.